Stříle. Dobrý, nic, to je v pořádku. Jo, mám. Jaká byla? Modrá? Nestřílelo ti to? Jo. Máš. Taky. 2, 1, běžte! Mazbolka! Jo. Máš. Dobrá. Nebudu tě střílet. Dole. Modrá, držím časovač. Jo, pravda. Modrá. Máš? Máš? Dobře. Vlajka je červená. Máš. Máš? Máš? OK, tak. Jdeš? Se mnou bereš?
Dáme kámen, nůžky, jestli půjdeme oba nebo jenom ty, protože bych tě trefil, ale nechtěl jsem vyprasat. Kámen, nůžky, papír, teď. Jak ještě? Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. OK, tak. Tak, Šunet. Modrá.